Dobrý den, dneska tady zkusíme přežít v tomhle obchodě obrovským. Zkusíme tady přežít asi, nevím jak toho. Super, už jsme tady vevnitř. Tak, asi bychom si měli vzít burger, protože vypadá fakt dobře. A možná bychom, aha, teď jsme ho snědli a dostali jsme víc energie dole. Takže asi to máme jíst. A teda moc nevím, co je tady cílem, ale asi předpokládám, že máme nějak tady přežít, že tady bylo strašně něco takového, nevím. Asi bychom si tady měli něco udělat domeček. Aha, my můžeme brát jako věci a někde umísťovat. Tak to je taky super. To je velmi hezká zpráva, tak asi si tady nějak obestavíme, aby jsme nějak tady mohli přežít. Tak. Teď. Aha, jo, takhle až s tím. A takhle bychom se mohli teoreticky obránit, pokud se, nebo jakoby prostě nějak přežít tady. Před těma strážcama, nebo nevím, kdo to tady stráží. Aha, ty věci můžou levitovat, to je dobrý. To znamená, že si můžeme udělat i střechu nějakou, který máme ještě jeden ten stoleček a dám ho tady takhle sem. Tak a... Nice. To dám rovně, ale to jsem docela ještě to chtěl upravit. Aha, tak to jsme teda domysleli, ale asi lepší než nic. Tak to spadne. To spadne. Tak, teď to drží. Asi nějakou zábranu by to chtělo. Takhle, že bychom to udělali. A pak na to, že bychom dali televizi třeba, aby nás nebylo vidět. Jo, tak takhle to uděláme. Tady zatím necháme bokem, nebo tady necháme bokem. Asi bychom se měli i podívat, jestli tady není nějaká zbraň třeba, nebo něco, aby jsme se když tak mohli bránit. Protože nahoře vidíte, že už je jenom chvilku a za chvilku už bude noc. Takže bychom se měli asi připravit nějak, nebo... by tady mohli mít jako nějakou část, třeba jako meče, nebo z takového. Já jsem to říkal, katana nějaká asi. Máme katanu, super. A můžeme asi švát nějak. Měli bychom se tady asi obstarat nějaké jídlo, protože v noci asi tady bude chodit. To se bude docela diskretně sem chodit. Už končí den. Už to i ta hudba tak jako... Tak budu sprintit a už to stihneme. A už asi noc. Super. Tak. Tady taky nějak proskočíme, sakra. Se mě nějak nechce dostat. Nějak nejde dostat do toho. Krásu, to zní docela děsivě tady, jakoby. Jestli to teda slyšíte, to dupání. Ta ozvěna úplná se tady snažím vzít někde nějakou zábranu ještě. Asi musíme odkrýt a... Vidíte tady ten gauč? To by asi šlo docela. To jsme tady takhle vzali, teď vezmeme ten gauč. A pokud vás takovýhle videa baví, tak určitě dávejte like a odběr a napište do komentářů, co byste chtěli za další video nebo co vás baví a určitě si tu hru můžeme zahrát. Slyšeli?
A už je dobrý den. Že první noc je docela bezproblémová. Akorát bychom si tady měli obstarat lepší tady tu zábranu, jo, ale to už je teďka detail. Spíš jsem se tady chtěla podívat, co bychom mohli dělat. Nebo, že vypadají, že mají nějaký zbraně, no, ale to nechceme. Spíš se chcem podívat, co je tady nějak vzadu třeba, nebo něco takového. Tak, tady zatím vidím jenom koše a další nábytky. Tady to je, co si myslíte, že ten za obchod, schválně napište dolů do komentářů, protože spíš se to tváří jak IKEA, ale v IKEA zase nemají jídlo. Nebo jako mají jídlo, ale nás tolik. Asi to vypadá zase jako IKEA, když jsme tam kde to jsme. Ale co za mapu? Ty křížky jsou co si myslíte, že to asi je? Tady je asi vchod dole. No a co máme udělat? Máme tady nějak nahodit energii, nebo asi musíme tady dostat nějaký sem bloky, které jsou asi tady udělané na mapě, to znamená, že bychom teďka mohli zkusit je najít. Aha, že bychom šli hnedka první zatáčka a třeba bychom přešli. Takže asi by to mělo být někde tady, že bychom tady měli asi tady, pak sem. Někdy tady by to asi mělo být tak, jak tady jde nic sám, nebo co? A jo, tady je fakt nějaký ten blok. Celý někdo takhle také nápadně. Tak jo, super, máme něco. Já si myslím, že by to tam mohlo možná pasovat. Takže tam zkusíme dát určitě. A pokud chcete, tak určitě mě napište, jestli chcete, aby třeba jsem s někým hrál, nebo jestli chcete dál solo takhle hry. Tak určitě napište. A ono to sem fakt sedí, asi nějak musíme nahodit tyhle ty 3 a nějak uniknem, nebo nevím. To je voda dole, nebo... Podíváme se na další, ten další je tady někde u vchodu a východu. Ale tam se asi budu podívat už další den, protože dochází čas. A sakra, jsme úplně na druhé části a sakra. Nic nevidím, pravda, mohli bychom si možná obstarat baterku, jestli tady je nějaká. Jako nevím jak vy, ale vidím hrozně špatně a možná bychom se mohli zavřít tady. Jak se tady skováme, ale jak? Když se nejde skovat. Prakticky. Ale má. Zkusíme je zabít, ale nevím jak, protože oni možná může být vysvětlit. Jo, tak jdou jednoduše. Padly z nich náboje. Radši zavřu, ať neupoutávám takovou pozornost. Tak. To mi teda docela vylékalo, musím říct. Tak se tam schováme. Připravenou katanu a už tady jeden blok svítí a doufám, že sem teda nepůjdou další, protože ta katana se opotřebovává. Tak doufám, že se nepůjde další, protože by to nebylo vůbec dobrý a mohli by nás třeba chytit, nebo nevím, co by s námi udělala. Tak buď by nás mohli zatknout do vězení, že jo, nebo nevím co, ale asi by to nebylo nic dobrýho. A určitě i napište, jaký byste chtěli videa, jestli další hry, nebo jestli chcete dokumenty, jak vyšly už pár o vesmíru. No a ještě spíš přemýšlím, co by tady mohlo být. Tady když dáme ty 3 bloky, tak to zkusíme udělat a zjistíme to. Tak už asi... A už je den, super, nějak nenápadně vyjdeme a podíváme se. My jsme spadli. No a my jsme umřeli. Tak jo, to je pro dnešní video vše. Pokud chcete další videa, určitě dávejte like a odběr a napište dolů do komentářů, jestli chcete další videjko odsud, anebo jestli chcete jinou hru. Tak čau.